Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na věty, které mají aby, ať nebo že. Jaký je mezi nimi rozdíl? Tak začneme tím slovem aby. To je slovo, o kterém jsme mluvili minule, takže jenom připomenu, že po něm je kondicionál. To znamená forma slovesa, která vypadá jako minulý čas, má na konci l, la, lo, li a podobně. Tak, tady je vždycky začátek věty a pod tím je fráze, kterou do té věty potřebujeme doplnit. Takže řekni sestře, aby, a teď to sloveso přijít musíme dát do formy kondicionálu, takže sestra, to je ženský rod, aby přišla ke mně. Taky může být, aby ke mně přišla. Tam je důležité, co chceme víc akcentovat. Tak další. Poprosila jsem kamaráda, kamarád, to je muž, aby chvíli počkal. Takže tady počkat je ve formě počkal. Poradím bratrovi, aby, tak zase mužský rod, jednotné číslo, hrál tenis. Kamarádka mi doporučila, takže komu mi, tady bude subjekt já, abych nekouřila. A nakonec soused nás požádal koho? Nás, takže subjekt bude my, abychom tolik nekřičeli. A teď se na stejné věty podíváme se slovem ať. Po slově ať jsou imperfektivní slovesa v přítomném čase a perfektivní v budoucím. To znamená, že po slově ať je vždycky jednoduchá forma slovesa. Není tam budu. A jenom co je teda imperfektivní, co je perfektivní, můžu dát odkaz na video, jestli tomu ještě nerozumíte. Z těch sloves, která tady máme, přijít, počkat, hrát, nekouřit, křičet, přijít a počkat jsou slovesa perfektivní, hrát, nekouřit, nekřičet jsou slovesa imperfektivní. Jinak sloveso ať nemusí být vždycky takhle jako spojka mezi dvěma větami, ale když chcete někomu něco vyřídit, tak to můžete říct i bez toho úvodu. Ještě se k tomu trochu vrátím. Takže řekni sestře, ať
A teď prostě změníme tohle do správné formy. Takže sestra je subjekt, to je ona, ať přijde ke mně. Nebo ať ke mně přijde. Takže je to jednodušší. Poprosila jsem kamaráda, zase je to on, ať chvíli počká. Poradím bratrovi, ať hraje tenis. Kamarádka mi doporučila, ať, teď je subjekt já, takže ať nekouřím. A soused nás požádal, takže subjekt je my, ať tolik nekřičíme. Takže když chcete někomu něco vyřídit, můžete říct tomu třetímu člověku, který bude předávat vzkaz, ať přijde později, nebo ať mi zavolá zítra. V ruštině máte, myslím, slovíčko pusť, které můžete v takových větách používat místo ať. A v angličtině by to bylo možná něco jako let, nebo by to bylo třeba říct nějak jinak. No a teď se podíváme, jestli můžeme v těchto větách použít taky slovo že. Po spojce že můžou být různé formy slovesa a různé časy. Může být minulý čas, může být budoucí čas, takže to je takové dost flexibilní. Jestli dáváme radu nebo něco někomu říkáme jako rozkaz, tak potom tam může být sloveso mít jako modální sloveso. O něm už jsem taky udělala jedno video, dám na něj odkaz. Takže řekněme rozkaz nebo příkaz, bude to sloveso ve formě má nebo nemá. Jestli to bude rada, tak to bude ve formě kondicionálu, takže měl by nebo neměl by, protože to je takové slabší. Tak uvidíme, jestli je možné to použít ve všech těchto větách. Řekni sestře, že má, takže to je ten rozkaz, přijít ke mně. Takže to má nebo nemá se používá, když někdo řekl, že je třeba něco udělat. Poprosila jsem kamaráda a tady se to že nehodí. Po slově poprosit se opravdu nepoužívá. Tuhle větu můžeme dokončit pomocí spojky jestli. Takže poprosila jsem kamaráda, jestli může nebo jestli by mohl chvíli počkat, nebo jestli chvíli počká. To je taky možné. Jestli to řekneme jinak a chceme že, tak to může být například napsala jsem mu jako kamarádovi, nebudu to psát ještě jednou, že má chvíli počkat.
To znamená, že například SMS byla počkej chvíli. Takže napsala jsem mu, že má chvíli počkat. Tak další. Poradím bratrovi, že by měl hrát tenis. Asi bychom mohli říct i, že má hrát tenis, ale je to rada, proto je tam lepší ten kondicionál. Kamarádka mi doporučila, že... A teď, když je to doporučení, tak je to asi něco mezi. Možná je to více rada, ale můžeme tam použít oboje. Takže buď, že nemám kouřit, ale lepší by asi bylo v tom kondicionálu, že bych neměla kouřit. Když tady dám tu závorku, tak to znamená, že je to možné, ale podle mě by tohle bylo lepší. Jo, pozor. Moji studenti z Ruska, Ukrajiny nebo Běloruska a jiných rusky mluvících zemích používali závorky, když chtěli ukázat, že to slovo je tam špatně, že tam nepatří. V češtině to tak neděláme. Když je něco v závorce, je to nějaké doplnění, je to nějaký komentář. Jako. Tak a soused nás požádal. Teď to požádat se chová jako poprosit a proto se tam nehodí to že. To znamená, soused nás požádal, jestli... Tak a teď je to trošku zvláštní. Tady opravdu se velmi hodí ať nebo aby, ale tak jestli bychom mohli tolik nekřičet, anebo jestli bychom mohli přestat křičet. To bude asi lepší. No a jak bychom to mohli přeformulovat? Soused řekl, soused nám řekl. A teď to bylo asi docela silné, to bylo více jako rozkaz, než jako rada. Takže soused nám řekl, že nemáme tolik křičet. Takže tohle bylo použití a trošku jako rozdíly, nebo co je podobné, co je jiné, mezi slovy aby, ať a že. Když se ještě vrátím ke slovu aby a ať, tak rozdíl mezi nimi je, že když použijeme to ať, tak je to takové více přímé a možná je to takové silnější. Je to více jako rozkaz. Než to aby, to je takové jako slabší, je to možná trochu více jako rada. Nebo prostě není to takové přímé, takové silné. Tak o nepřímé řeči nebo rozdílu mezi přímou a nepřímou řečí budeme mluvit ještě v rámci této lekce v knize Česky krok za krokem 1, ale v další lekci ne. V další lekci se budeme věnovat vokativu. To znamená pátému pádu, který používáme, když druhé lidi oslovujeme. Jestli se vám tahle lekce líbila, prosím dejte like, sdílejte. Budu ráda, když mě podpoříte i tím, že si například něco koupíte na www.janaslav.cz a nebo mi dáte super thanks, nebo se stanete mými patrony na Patreonu, a nebo mě můžete podpořit taky přes PayPal. Moc děkuju a přeju krásný den. Naschledanou.